Tak děkujeme Tomáši za pozvání do vašeho nového domu na Vyžlovce. A chci se zeptat, s návrhem domu vám pomáhal tatínek? Ono to bylo trošku složitější tady na té parcele, kterou máme asi 10-12 let, stála předtím taková klasická chatka, do které jsme jezdili asi 8 let s Radkou. Takže jsme si to místo nějak tak jako zažili a ošahali a když jsme se rozhodli tady něco postavit, tak vlastně ta dispozice byla víceméně daná. Věděli jsme, že by to mělo být L-ko kvůli tomu, jak jde slunce, věděli jsme počet pokojů, rozmístění, jakoby, takže ta první kresba vznikla vlastně jako ve spolupráci s tátou, na kterýho já hodně dám. A tenhle první polotovar jsme potom dali jako k dopracování naší kamarádce, která je architektka, a ta to posunula zase jakoby dál, jako zprofesionalizovala to, protože táta už se tomu jako nějakou dobu nevěnuje. A tenhle další tvar jsme potom dali klukům z jednoho studia, který to potom finalizovali a udělali prostě projekt a podle toho se to postavilo. Jak dlouho trvala ta celá realizace? No vlastně hrozně rychle. No. Já jsem měl jako strašnou kliku a celý to trvalo podle mě 2 roky. Dva roky a fous, jako, ale co je, myslím, jako důvod toho všeho je, že my jsme měli fakt jako neuvěřitelné štěstí při výběru stavební firmy. Že to, co tak jako poslouchám jako okolo, jak všichni staví teďkon, tak to je prostě všechno jedna velká stížnost na to, jak to jako nejde a všechno je špatně a všechno se předělává a my jsme se nějakým zázrakem dostali k panu Vojkůvkovi, který má stavební firmu. A to je prostě svatý člověk, který jako velmi rychle pochopil, o co nám jde. A je to takový ten typ chlapa, který jako zbytečně neutrácí, který spíš nás jako hlídal v některých věcech, když jsme si jako nebyli jistý nebo jsme nevěděli, tak nám jako poradil to, co je lepší řešení. A myslím si, že jsme asi jediný na světě, který nějak zásadně jako nepřekročili rozpočet. Aha. Jak si říká, že všechno stojí potom jako o čtvrtinu víc nebo o polovinu víc, tak my jsme tam měli nějaký nadnáklady, které ale vznikly tím, že jsme v průběhu té stavby si dovymýšleli nějaké věci, jako kterým jsme to chtěli jako zlepšit, tak jako o to stouplo. Ale myslím si, že bez tohohle chlapa bychom tady ještě furt byli v cihlách. Jaký zádrhely se neobjevily během té stavby? Zádrhely úplně ne. A objevily se nějaké věci, které jsme jako v průběhu předělali nebo převymysleli, s tím přišla vlastně, Radka tady vymyslela vlastně jedno okno, které mělo původně být jinde, tak přišla s tím, že by mělo být jako jiným směrem a měla pravdu, jakoby, tak ta zachránila zrovna tuhle situaci. A, takže máme hezký výhled na tu parcou rodičů, místo bychom tady koukali jako vlastně do plotu směrem k sestře. A jediný, co trošku řeším, já jsem si vymyslel betonovou trasu všude okolo a hrozně mě to baví, jako já mám ten materiál rád, ale úplně se to nepodařilo vyspádovat tak, jak by asi mělo, takže se tam tvoří takový jako kaluže občas, ale on je stejně plán jakoby na části té betonové terasy časem přidat nějaký dřevěný rošty a bude se tady dělat ještě asi nějaká časem pergola nebo něco. A nepálí to ten beton v létě? Nepálí a je to, mně se strašně líbí, jak to jako zraje, mění se to a přijde mi, že to je vlastně jako hezký organický materiál, který, jako zatím mi to přijde jako dobrá volba. Všichni, když jsem to všem jako říkal, že tam bude beton, tak se tak tvářili, jako byli překvapení, proč beton, ale vlastně kdokoliv sem přijde, tak se mu to líbí, no, takže zatím spokojenost. Finalizovat v době covidu to taky nemohlo být jednoduchý, ne? Jako s nábytkem a s těma dodavatelskýma firmama. No, my jsme to stihli, ale jako asi o měsíc. Jako, my jsme tady seděli potom s tím stavbyvedoucím a jemu zvonil jeden telefon za druhým, že mu volali kolegové, že hele, prostě docházejí OSB desky, přijď si, prostě máme posledních jako 20, ale my jsme už v té době to měli jako finál. A to vybavování nábytkem, tady je vlastně většina věcí je bonami, tam to šlo všechno v pohodě a většina z další věcí jsou hodně z kartelu a tam taky ty dodávky byly v pohodě, takže co vím, v koupelně jsem chtěl přidat ještě takovou jako dřevěnou poličku, tak tam se to poprvé jakoby kouslo, že přestože už to bylo jako hotové, tak jsem psal, hele, ještě bych potřeboval jako jednu poličku a to už bylo jako v době covidu a mi říkali, hele, to teď úplně jako nezvládneme, to je prostě, dřevo není, takže to bude za dlouho. Ale nějaký jako úplně dramatický
dramatický jako problémy nebyly. Kuchyň z IKEA jsem řešil online, což byla taky jako zajímavá zkušenost, že jsem jako před covidem jsem se tam byl podívat, vybral jsem si, jaký typ chci, pak se to zavřelo a já jsem s nějakou dámou po telefonu to tam jako vlastně skicoval, jako což je divná zkušenost, ale zase měl jsem hroznou kliku na ženskou, která prostě seděla na té lince a vlastně mi s tím pomáhala, říkala, hele, a ještě tady máme variantu, že můžete mít jako tenhle typ šuplíku místo jiných, nebude to lepší. A vlastně mi s tím jako pomohla asi výrazně víc, než kdybych to nějak jako dělal úplně sám, takže... Kolik už jste tady toho uvařil? Vohdál. já nevařím. Radka tady vaří občas. Já moc nevařím, no. Takže pici v troubě nějaký a těstoviny s červenou omáčkou. Dům tady má vaše sestra, rodiče a vy jste tady trávil dětství na Vyžlovce? No, to vzniklo tak vlastně, že to, kde jsou rodiče, koupila prateta mýho táty někdy ve 20. letech. A pak se to v té době se z toho to nějak jako upravilo, protože to byl nějaký menší domek, ale můj táta jsem od narození jezdil. Takže pak jsme se jezdili jako rodina od mýho dětství a já to tady totálně znám, tady ta parcela, kde jsme teď, tak tady byli prostě Mostovi, což byli naši známí, kteří měli dceru, s kterou jsme kamarádili. A oni pak tu parcelu pustili, že jim to přišlo moc velký už jako a ta dcera se nejezdila, takže se o to nechtěli starat a rodiče to koupili, protože jako ten pozemek byl hezký. A pak nějak nám jako nabídli možnost, že se můžeme jezdit teda původně do té chaty. A když jsme zjistili, že to funguje, že to je tady hezký a že se nám tu líbí, tak jsme se rozhodli tady postavit něco jako novějšího, lepšího. První varianta byla, že to bude jako vlastně teda jako chata. Ale a došli jsme k tomu, že prostě postavit tady chatu je otázka, já nevím, 5 milionů a postavit tady něco takového, v čem člověk může být celoročně a v podstatě jako na doživotí je o 3 míče víc. Takže jsme šli jako do tohohle a je to takový vlastně jako letní byt, ale je to plánovaný s tím, že já mám jako svobodný povolání, kdy si můžu dovolit část týdne prostě být tady, pracovat odsaď a pro mě je to vlastně jako plnohodnotná náhrada toho pražského bytu, který neopouštíme, ale prostě já v tuhle chvíli pendlu mezi Vyžlovkou a Prahou. No. Jak vzpomínáte na dětství na Vyžlovce? Boží. Tak já tady strávil dětství, to bylo takový to klasický lezení po stromech a běhání v lese a pak jsem tady vlastně strávil takovou tu jako první pubertu, tady bylo na koupališti, byly diskotéky, první pusy a začal jsem tady jezdit na skateu a byla tady taková parta, kluci homolové tady měli zvohnout, tady mají chatu, takže s touhle partou jsme tady kamarádili, plno dětí okolo. Takže vlastně i tohle byl pro mě, já jsem taky hodně jako patriot, že prostě jsem na té letní, jsem v jednom baráku od svých 4 let a stěhuju se tam prostě vertikálně jenom jako z jednoho bytu do druhého a opustit Letnou si neumím představit. A stejně tak vlastně a ta Vyžlovka je pro mě to samý a přestěhoval jsem se teda akorát z rodičů bytu asi, z rodičů domku 60 metrů do svého jiného domku. A byl to právě i důvod, že i dětem chcete dopřát tak tady ty zážitky, které jste měl vy? Jo, no tak já myslím, že ten venkov je skvělej, ona je klika, že tady jsou zase okolo nový rodiny s dětma ve věku našich dětí, takže tady mají kamarády. Mají to tady rádi, je tady ta babička s dědou, takže je to takový jako asi ideální řešení, no, mít jako pražský byt. Já bych, jako neumím si úplně představit, že bych tady s rodinou žil a vozil děti třeba do Prahy do školy. To si myslím, že je trošku jako komplikovaný. Tím, jak je to blízko té Praze, tak plno lidí to takhle dělá. Ty ranní zácpy jsou asi trošku jako oprus, ale když si člověk jakoby ty přejezdy vymyslí v době, kdy to není zacpaný, tak já jsem vlastně za 40 minut v Praze a mě nevadí jezdit autem, já prostě poslouchám jako hudbu, jsem sám, telefonu, řeším věci nějaký, přemýšlím si, takže a tohle je takový můj splněný sen. No. Sedíme na sedačce, která je stejná i ve vašem bytě. Je to tak, že když už si něco oblíbíte, tak se toho držíte? No, já jsem hrozný autista v tomhle. Já nějak jako, já jsem gaučový teda hodně. Já vlastně jako polovinu života podle mě trávím na gauči. Přesně v jedný pole, já nemůžu sedět s nohama dole. Já prostě musím sedět jako s nohama nahoře, takže sedím tady, mám nohy tam, takhle. A dlouhou dobu jsem hledal gauč do Prahy,
přes Bonami jsem našel a já jsem přesně věděl, jaký potřebuju, protože prostě chci, aby měl tyhle rantly, chci, aby to mělo pevný tady to, protože si sedají děti na tohle, nechtěl jsem taky ten polštářovej, chtěl jsem barvu, na který nebudou vidět fleky od dětí a od psa a chtěl jsem alko a mě na začátku vlastně bylo úplně jedno, jako od koho to bude a víceméně i kolik to bude stát, takže jsem projel všechny možné obchody. Skončil jsem teda a já jsem prostě fakt přesně měl jako obraz toho, co chci. To jsem našel na Bonami, koupil jsem si to do Prahy, zjistil jsem, že to funguje. A pak jsem si řekl, že prostě když to funguje v Praze, tak to chci sem. Jako a můj zadek je zvyklý prostě na tenhle typ gauče, takže jsem si ten samý pořídil sem a vlastně teď se to zopakovalo se stolem, který tady jsem zjistil, že funguje naprosto skvěle a už mám objednaný ten samý do Prahy. No. Vysí tady obrazy vašich kamarádů fotografů, v Praze zase máte spoustu obrazů. Je třeba sbírání umění pro vás jako víc radost, že máte něco hezkého, originálního, anebo už to chápete i jako investici, třeba i finanční, prostě, že ta hodnota roste časem? Jako investici primárně ne. Já mám jako rád věci, rád se obklopuju věcma, protože hezkýma věcma, protože mám pocit, že to nějak jako vytváří nějaký takový mentální prostor. Tím, že sám jako se snažím něco tvořit, tak se mi jako hezky dívá na hezký věci. A to, proč tady visejí fotky mých kolegů, a jednak je mi blbý si tady vystavovat jako svoje fotky, druhá mám okolo sebe prostě mraky šikovných lidí, v jejichž práci obdivuju a rád se na ní dívám. Mám pocit zase, že to nějak jako kultivuje jednak to prostředí a druhak to vnímání, že když je člověk prostě obklopený něčím kvalitním, hezkým, zajímavým, tak to nějak jako kultivuje snad jeho samýho. Ale původní idea byla překvapivě, že ta Praha je taková jako hodně plná, hodně jako věcí, šíleně věcí. Až tak jako manicky a já jsem si říkal na začátku, že to tady trošku sklidním, že tady bude prostě na každé stěně jedna velká fotka, ale přijde mi, že to je trošku jak s tetováním, no, že si lidi udělají jednu kérku a pak druhou a pak třetí a pak najednou se probudí a mají rukávy po celý, tak já jsem asi tenhle typ, no, já to moc jako nevydržím udržet prázdný, ale jako je, to je nějaká asi diagnóza, já prostě nesnáším bílý stěny. No. A krotíte to svoje sběratelství trochu? Krotí ho mají účetní trošku. Ne, snažím se, nesnažím se okrotit. No, nekrotím. Chci víc a víc hezkých fotek. A chci víc a víc hezkých obrazů a chci víc a víc hezkých věcí a nějak to nekrotím. Sám říkáte, že se občas necháte zlákat dobrým marketingem. Jak poznat, že se vyplatí do něčeho nacpat, do nějakého designového kousku ty peníze, že to není prostě přemrštěná jenom nějaká jako bublina, že ta hodnota tam skutečně je? Já mám pocit, že je důležitý, jestli je tam ta hodnota jako pro vás. Jako já to nevnímám jako, že si kupuju něco, protože to má tu hodnotu, ale že v tom tu hodnotu já vidím. Já mám sen hroznej a strašně bych chtěl křeslo od IMSE. Taký to klasický křeslo, co asi chceme všichni, který je drahý jak blázen, ale já ho jako nechci kvůli tomu, že je drahý, já ho chci prostě, protože to je jako nejpohodlnější křeslo na světě. A vím, že bych si mohl koupit nějakou lacinou kopii nebo repliku, to je mi blbý, to tomu se snažím vyhýbat, protože prostě stejně tak jako dám jako na jako autorství fotek a na autorství obrazů a na tu mentální hodnotu autorskou, která v tom je, tak se snažím tady mít jakoby ty věci, tamhle to křeslo je od Rona Arada, prostě nechtěl bych, aby to bylo křeslo kopie Rona Arada, takže já se tu hodnotu snažím jako nevnímat jako přes ty peníze, nesnažím se to brát jako investici. Tamhle ten bronzový reprák je prostě jako drahý, jako blázen, ale je to prostě nejhezčí reprák, co znám. No. Takže to beru tak, že si koupím něco, na co mě bude bavit koukat asi zbytek života. Stejně tak to mám v té Praze. A vlastně mi to jako vychází, mi to, že ty věci, které si vyberu, tak pak se mnou prostě žiju jako dlouho a rád je používám. A
A mám zkušenost, že jít přes nějaký takový ty jako lacinější varianty k té ideální vysněný, že to nefunguje. Že prostě stejně člověk nakonec skončí u toho vysněného, co chce. Takže mít tady nějaký křeslo, který bude podobný IMSovi, se mi úplně nechce. Prostě radši si na starý kolena v 70 z důchodového pojištění koupím IMSe a budu tady konečně mít IMSe. Vy využíváte váš byt i na focení pražský. Mm-hmm. Využíváte váš balkon. Napadl vás už nějaký projekt tady, že byste do toho zapojil vyžlovku? Asi ne. A ten balkon to byla jako náhoda vlastně, která moc jako nejde replikovat. A já si jako užívám, baví mě to furt, dělám to 10 let, ale jako tu moji touhu něco jako opakovat si tam jako užívám dostatečně, takže i tady to já vlastně beru jako takový hideout trošku před tou, ne před prací, jako, ale tohle, já to vlastně furt vnímám trošku jako chatu, jo? Že prostě Praha je práce, Praha je částečně ateliér, Praha je jako mraky lidí, kteří tím bytem projdou, tady je to trošku komornější, jsem si těch lidí pouštím míň i z podstaty, že tady prostě těch lidí tolik není. Takže tady to je takový asi pro mě jako intimnější prostor než ta Praha a nic takového jsem tady zatím nevymyslel a myslím si, že ani nevymyslím. Dětem chybí ještě zřídit dětský pokojičky. Dáte jim volnou ruku? No, to je trošku dilema, který řeším. A oni jsou zatím prázdní, protože prostě oni je zatím jako nepotřebují. Oni si hrajou buď venku nebo a space náma v posteli. A sami se spát v pokojíčkách bojí, takže to jako víme ze zkušenosti, že zatím nemá smysl jim tam prostě kupovat postele, protože by tam prostě stály postele. A chci to s nima konzultovat, že už jsou jako ve věku, kdy asi to jako dává smysl se jich na ty věci ptát, ale takový to jako ten základ jako typu postel, stůl a tak dále, to jim asi vyberu já nějak, já v konzultaci se ženou, aby to fungovalo a jak si to budou chtít oni vyzdobit, zase nechám asi na nich, jako nechci jim tam spát, jako fotky svých kamarádů a tak dále. Ela má už nějaký nápady, co by chtěla, aby jí tam jako vysel, jak si to chce vyzdobit. Asi bych se trošku bránil tomuto vymalovat na růžovo a na modro. Asi bych byl rád, kdyby to zůstalo trošku nějaký takový jako v tom duchu toho celku, i protože si myslím, že to zase nějak trošku jako kultivuje ten vkus těch dětí a chci, aby vyrůstali v něčem jakoby hezkým čistým, ale nechci jim do toho nějak jako dramaticky zasahovat a Praha je celá pokreslená tuškama, protože prostě jsme tam dlouho nemalovali a ty děti tam vyrůstaly a nejsem takový ten jako ultra protektivní rodič, který by jim zakazoval a se nějak jako tady vyjadřovat. Já mám rád hrozně tenhle koberec, který je vlastně hrozně, jako zní to pitomně, ale cenej, přestože to byla nějaká kolaborace s IKEA, která stála prostě pár tisíc, tak teď ta cena jakoby stoupla. Já jsem dlouhou dobu přemýšlel, co s tím, protože jsem měl asi 4 roky schovaný jako ve skladu. Čekal jsem, až si okolo toho koberce postavím barák, to se stalo. A pak jsem začal řešit, že vlastně máme psa, který si na něj jako lehá. Takže chlupy a už mi asi 2x ten pes poblil, ale prostě to beru tak, že to je součást toho života a nechci tady budovat nějaký jako muzeum, na který se jako nesmí šát, v kterém se nesmí žít, takže počítám s tím, že se tady děti jako nepřezouvají, počítám s tím, že ten koberec tady asi vydrží nějakou dobu a pak odejde, no, ale takový je život.